My to hlídej. Wow, 150, to je papročík, jezík vyšel. Troprací, předisko, soptíci, Němčovice, ahoj, ahoj Jirko, co se děje? Kluci, jedu za vámi to práce kolem jednické školky Alma Hozí. Tady je pošlice můj chlapšek nocou na ruce a nohy. Tady vál tam Němčovický soptík, kuravit flešman. Soptíci máme vyjezd, hrýškouka v radnicích a hrozí nebezpečí, že oheň přeskočí i na okolní budovy. Jiřík už tam na nás čeká. Poplach! Yeah.
Jsme malí hasiči, říkají nám sopníci, naší školce v radnicí. Máme hezkou tradici, autobusem jezdíme, autíčko si vozíme. Od Němčovic po Prahu, nejněmčovickou výpravu, cvičili jsme poctivě, teď by zvládli jedna, dvě. Školka stát zůstala, my jsme parta sehraná. Jsi takový můžu, dostaneš taky kůl.